V poslední době zaznamenáváme velký návrat k přírodě a proto i, co se hnojení týká, spíše raději lidé sahají po organickém hnojení. A teď na podzim je poslední šance, jak vůbec toto hnojivo zapravit do půdy, z čeho můžeme vybírat. My tady máme klasickou ukázku 3 typů. Zelené hnojení, afrikány, kteří jsou jako dezinfekce, a klasický hnůj, statkové hnojivo. Zaujalo mě to zelené hnojení. Co to vlastně znamená? Zelené hnojení znamená, že vyséváme určité druhy plodin za účelem pouze, aby narostla organická hmota a aby se potom zaoralo. Je tady nutné mít na paměti, že ten čas na to, aby to dorostlo do této výšky, je poměrně dlouhý, takže během léta již musíme myslet na to, že uvolněné záhony oséváme různými směskami. Používá se často luskoobilní směska. To je kombinace hrachu, pelušky a ovsa. To používáme všude tam, kde v dalším roce třeba budeme pěstovat brukvovitou zeleninu. My tady máme vysetou hořčici, ale pozor, ta není vhodná právě pro tu brukvovitou zeleninu, protože tím se šíří nádorovitost košťálovin. Takže třeba pro brambory je to úplně ideální způsob. V okamžiku, kdy nám to doroste do této výšky, je ovšem nutné to zelené hnojení posekat, rozdrtit ho. Dobře se k tomu hodí třeba křovinořez a pomocí struny to rozdrtíme na jemné kousky, které se pak dobře zapraví do půdy. Z organického hnojení má nejkratší vegetační dobu svazenka. Ta dokáže zhruba během měsíce vytvořit potřebné množství tak, abychom je mohli posekat a zapravit do půdy. Zmínil jste také dezinfekci půdy pomocí afrikánů. Kdy použijeme tuto metodu? Pokud máme pole zamořené různými půdními škůdci, především háďátky, afrikán je úplně ideální. Opět ho ovšem musíme vyset a nechat narůst do potřebné výšky a pak teprve se rozsekává a zapravuje. Tato dezinfekce má takové pěkné české označení Bodenkur. Poslední možností je, že použijeme chlévský hnůj, ale já předpokládám, že taky asi není vhodný pro všechny plodiny, kdy ho můžeme a kdy nesmíme používat. Tak nebudeme určitě ho používat v okamžiku, kdy na pozemku budeme pěstovat mrkev anebo cibuloviny. Naopak okopaniny, jako jsou třeba brambory nebo řepa, mají velice rády podzimní vyhnojení hnojem. Ovšem pozor, někdy nevíme, co ten hnůj obsahuje. Často se stává, že podestýlka nebo krmení, které se do hnoje dostane, obsahuje velké množství semínek plevelů a ty nám v následném roce ten pozemek dokáží dokonale zaplevelit. Takže při tomto způsobu hnojení samozřejmě musíme počítat v následném roce s odplevelováním. Teď už víme, co budeme zapravovat, ale určitě neméně podstatnou věcí je také, jak budeme zapravovat. My jsme se tady zmínili o tom, že pokud máme vysoký organický materiál, je nutného rozdrcení. Je to z toho důvodu, že často vidíme na pozemku, že po zrytí nebo přeorání koukají dlouhé kusy na povrch. Nikoliv po zapravení by zem měla být hladká a organické zbytky by neměly být vidět. To je první zásada. Další zásada je, že organický materiál nemá přijít na dno brázdy, ale na bok. Tak, aby vlastně v celém profilu byla organická hmota a tím pádem rovnoměrně jsme měli pozemek vyhnojený. Takže pozor na to, neobracet o 180 stupňů, to by byla velká chyba. Vždy na bok brázdy. Pokud používáme k zpracování půdy trakturek, který přímo oře, takže pluh sám od sebe právě tímto správným způsobem obrací. Pokud pozemek přeoráme, je potom nutná ještě nějaká další činnost? Na podzim by pozemek měl zůstat v hrubé brázdě, to znamená tak, jak ho přeořeme nebo přeryjeme a další zpracování nás čeká až na jaře.